A všichni, mám tady další video a poslední pohádku, kterou probereme v rámci Spooky Season, a to teda bude Žabý princ, nebo Žabý král, nebo Žabý král a nebo Železný Heinrich. Železný Heinrich mi evokuje pseudonym nějakého trojbojaře a je šílený, že tady to je letošní poslední Spooky Season video v tady tom setupu. Příště bude úplně to poslední, ale to budu natáčet někde trošku jinde a tady to je teda poslední video se všema těmadle Spooky Season dekoracema a mě to upřímně hrozně líto, protože jsem se na to Spooky Season hrozně těšila a přijde mi, že je hrozně rychle pryč. Prostě ten čas úplně extrémně letí. Dneska se opět podíváme na víc verzí pohádky Žabý princ, protože vedle Žabýho prince od bratří Grimmů tady máme třeba i Žabý princeznu, která byla a vlastně pořád je známější spíš v Rusku, Bělorusku a na Ukrajině. Žabý princ byl poprvé publikovaný v roce 1812 v pohádkách bratří Grimmů. Prvním i pak v pozdějších vydáních to v drtivé většině byla úplně ta první pohádka celé sbírky, protože bratři Grimmové tady tu pohádku měli fakt rádi a považovali ji za jednu z těch nejkrásnějších a taky ta nejstarších pohádek v německy mluvících oblastech. Tady ta pohádka pochází z ústní lidové slovesnosti, takže její přesný původ se neví. Podle některých historiků můžou ale minimálně některé její části pocházet už ze starověkého Říma, protože v Petroniově Satyrikonu z prvního století našeho letopočtu jedna postava mluví o muži, který kdysi býval žábou a teďka je králem. Podle některých se z tady toho postupně vyvinul celý příběh Žabýho krále nebo Žabýho prince. Jiní historikové ale tvrdí, že to je jenom takový rýpnutí nebo výsměch císaři Neronovi, který právě často byl spojovaný s žábama. Takhle, vztah mezi žábama a císařem Nerem je opravdu komplikovaný. Dokonce existuje legenda, že císař jednu žábu porodil. To by možná byl spíš námět na temnou historii, takže mi můžete napsat do komentářů, jestli byste chtěli díl věnovaný životu císaře Nera a všem podivnostem, který se kolem něj děli, protože si myslím, že by to upřímně mohlo být fakt zajímavý. V německé tradici začal příběh o Žabým králi objevovat už někdy od 13. století. Z té doby máme třeba latinsky psaný příběh a postupně se rozšířil i mezi širší veřejnost. To si myslím, že by ale bylo dost informací na začátek o pohádce jako takový. Pokud se vám video bude líbit, tak já budu moc ráda za like, odběr, případně video můžete sdílet a vrhneme se teda na verzi bratří Grimmů. Náš příběh se odehrává v dávných dobách, kdy přání ještě přinášelo něco dobrého. Což teda musel být fakt dávný doby. Já jsem třeba vyrůstala už jenom na rčení, dávej pozor, co si přeješ, mohlo by se ti to vyplnit. Klasicky tady teda máme krále, o královně opět nepadne za celý příběh ani slovo. A král má 3 dcery. A klasicky ta nejmladší je nejkrásnější. Nemohli bychom někdy udělat příběh o nejstarší dceři, která je třeba nejkrásnější a ten příběh je prostě o ní a všechno se jí vyvede, protože já jako nejstarší dítě se cítím opravdu vynechaná. Ta nejmladší, nejkrásnější princezna má jako hračku zlatou kouli. Nebudem teďka řešit, jak těžká by byla zlatá koule, ale to nemohla princezna dostat normální balón? Je nutný prostě všem do ksichtu vmíst, že já mám tolik peněz, že moje dcera si může házet s kusem zlata? Reálně mi to dost připomíná takový ty lidi, kteří kupují třeba Gucci, Dior nebo jiný designerský oblečení svým miminkám. Princezna si s tady tou zlatou koulí chodí házet do temného lesa pod starou lípu ke studni. Jakoby jí obrovská a rozhodně precizně střižená královská zahrada byla málo. A jak to tak chodí, když dítě pustíte s něčím k vodě, tak ta koule jí spadne do studny. Na tohle reálně podle mě musí být nějaký zákon, protože tohle se stane vždycky. A ta studna je tak hluboká, že princezna ani nevidí na dno. Ona samozřejmě začne brečet, protože co jiného by měla holka v pohádce dělat a prostě tam jenom sedí a řve, jako by neměla třeba celou skupinu služebných, který tu kouli můžou nějak vytáhnout. Jakože jasně, asi by to nebylo úplně snadný, ale je to sakra zlatá koule, já jsem si jistá, že kdyby král nabídnul nějakou odměnu, tak by někdo našel způsob, jak ji dostat ven, protože když jde o prachy, tak jsou lidi podle mě extrémně vynalézaví. Princezna tam ale prostě jenom sedí a bulí, až to přijde. Přilá
přiláká žebáka, který se jí ptá, proč tak brečí. Protože se asi myslí, že se jí stala nějaká tragédie, protože doslova v té pohádce je napsaný, že jí řekne, že brečí tak žalostně, že by její pláč proměnil kámen v lítost. Ale ještě než princezna vůbec stihne vysvětlit, o co jako jde, tak bratři Grimmové začnou podešejmovat žábu. Už úplně poprvé, co se tam žebák nějak zmiňuje, tak se tam píše, že žába vystrčila svoji tlustou ošklivou hlavu z vody. A pak snad pokaždý, když se žebák nějak zmiňuje, tak je tam nějaká narážka na to, jak odpudivý je, ale prostě, no tak, jakoby, je to jenom žába, tohle podle mě vůbec není nutný. Já nevím, jaký problém měli bratři Grimmové s žábama, ale na tady té pohádce si ten svůj nějaký vztek nebo odpor hodně vybili. Princezna teda žebákovi řekne, co se stalo a žebák jí nabídne, že jí pomůže. Ale hnedka se jí zeptá, co mu za to může dát, což je upřímně trošku slizácký. Jakože nemůže někdy někdo, aspoň v pohádce, udělat prostě něco jenom z dobroty srdce, protože chce a nechtít za to hnedka nějaký revanžování? Princezna mu řekne, že mu prostě dá cokoliv si bude přát a nabízí mu své šaty, perly, drahý kameny, takže vlastně bohatství svého táty. Žebák to logicky všechno odmítne, protože je prostě žába, co by asi dělal s brokátovýma šatama nebo s rubínama. A tady je žebák opět dost slizák a řekne jí, že jí kouli přinese, pokud ho princezna bude milovat. Přijme ho jako společníka a kamaráda na hraní, nechá ho sedět vedle sebe u stolu, jíst ze jeho talíře, pít ze jeho pohárku a spát s ní v posteli? Hele, přijmout jako společníka beru, chápu, že se asi v tomhle se nudí, nemám problém. Strávíme spolu odpoledne, uděláme třeba piknik, pokecáme o životě, zdrbnem žabky v rybníce a zase čau. Mám z toho ale tak trošku pocit, že žebák to jako myslel na dobu neurčitou, což je teda trošku přestřel, zvlášť když se dostaneme k těm dalším podmínkám, jakože nevidím jediný důvod, proč by měl jíst a pít z jeho nádobí. Nechci s nějakým alabažantem jíst i žabí sliny. Jo? Podmínka z postelí už mi teda přijde hodně shady a to, že ho musí milovat, jakože chlapče prostě tady to nejde vynutit. Princezna řekne jo, i když je vlastně hnedka připravená ten svůj slib nedodržet a v tom příběhu je za to vykreslená jako totální zpratek. Ale upřímně, zachovala bych se úplně stejně. Ona prostě jenom chtěla pomoct vytáhnout tu kouli a on se chce za to nastěhovat k ní a spát s ní v posteli. A to si znají i třeba 5 minut, jo, prostě. Říkejte si, co chcete, ale já jsem tady tom prostě na straně princezny. Žába teda slyší ano, ponoří se do vody a kouli vytáhne, princezna si ji vezme a zdrhne. Žabák na ní sice volá, ale ona ho ignoruje a doběhne až do hradu. Upřímně, já bych dělala to samý. Všechno jde dobře až do druhého dne, kdy asi žabákovi plně dojde, že ho obešla malá holka a vydá se za ní do hradu. Nebo takhle, tam nikde není uvedený věk princezny, ale prostě holčička si hází v parku sice zlatým, ale pořád míčem, jo, tak já nevím, jak stará mohla být. Nehledě na to, že tohle jsou doby, kdy se vdávaly jakoby mnohem mladší slečny než jsem třeba já, takže bych se vůbec nedivila, kdyby frajerce byl třeba 13, jo? Král teda zrovna pořádá nějakou hostinu i pro další šlechtu a všichni sedí u stolu, hodujou, když se žabák nějak dostane do paláce. Vyhopká po mramorových schodech a zaklepe na dveře do jídelny. A z nějakého důvodu nejde otevřít služebnictvo, ale právě nejmladší princezna, která otevře dveře, uvidí žábu, lekne se a zase zabouchne. Vrátí se ke stolu a král vidí, že je vyděšená, že prostě není v pohodě, což je největší lež, protože chlapi si něčeho takového z 99% nevšimnou. Rozhodně ne tak rychle, jsem jakoby ochotná uvěřit verzi, že princezna do konce večeře prostě u stolu sedí jako tělo bez duše, protože přemýšlí, jak se sakra ta slizká žába dostala až k ní domů. A až všichni odejdou a ona tam pořád sedí a kouká do blba, tak se jí král zeptá, co tam jako pořád dělá, proč nejde spát. Jenže teda král se jí zeptá, proč se bojí a kdo teda byl za těma dveřma a vtipku je, že to nebyl nějaký obr, když jí to takhle vyděsilo, ha ha ha. A ona mu řekne všechno, co se stalo a co po ní žabák teďka chce a do toho ta žaba prostě znova zaklepe a před všema těma lidma jí vyhlásí, ať mu sakra jde otevřít a jakože ty ses doslova pozval na hostinu, kam tě nikdo nezval. A tohle udělá dvakrát, jakože on na ní nezařve jenom jednou, ale hnedka dvakrát. A
ani její táta se jí nezastane. Král jí prostě řekne, že to slíbila a tak to musí dodržet a vůbec ho nezajímá, že se někdo snaží dostat jeho dceři do postele. Dcera teda sice nemůže uvěřit vlastním uším, ale je prostě zvyklá poslouchat a tak jde a žáby otevře. Žába dohopsá ke stolu a chce zvednout, protože tam nevyskočí, což je jakoby asi blbost. Viděli jste někdy žábu? Myslíte, že by tam fakt nevyskočila, kdyby chtěla? Za mě je to prostě jenom buzerace, protože teď má jakoby tu moc nad princeznou, tak chce, aby mu tak jako sloužila. Bolí mě nožky, nevyskočím tam a princezna ho musí vyzvednout, jinak zase zůstane se kecmazet od krále, protože král jí přikáže, aby teda žábě pomohla. Takže princezna žábu vyzvedne, položí ji ke stolu a žába se to jako patřičně užívá a řekne princezně, aby ten talíř jako přisunula blíž, aby se prostě mohli společně najíst. Reálně, proč král nemohl být trošičku diplomat a říct žábě, že když je jejich host, tak by měl dostat svůj talíř a podat to tak, že to prostě vůči němu uctivější, teď jakoby nejsou novomanželé, tady není jediný důvod, aby jedli z jednoho talíře. To se ale nestane, král v tom nechá svoji dceru totálně vykoupat a já jsem přesvědčená, že ji chce potrestat za to, že skoro ztratila tu kouli, protože on ji určitě říkal, ať se s ní nehraje u vody, že jí tam upadne a ona odmlouvala, tak se říká, že tady to jí jako naučí. Žabák se teda vychutnává jídlo, chápu, rozhodně to chutná líp než třeba mouchy. A když dojí, tak řekne princezně, že je unavený a že jdou spát. Jakože oni dva jdou spát. A je mu jedno, jestli princezna ještě jí, nebo jestli si nechtěla dát dezert, nebo ještě jako pohovořit s hosty. A ani v tady tom případě se jí její otec nezastane. Ona se rozpláče, protože žabák chce odníst do postele, protože je asi moc předspaný na to, aby tam dohopsal. A taky ví, že tam s ním prostě budu muset strávit noc a král si očividně nehodlá připustit, že tohle je hodně nepříjemná situace a je klidně možný, že je to nějaký žabý predátor a ještě se na svoji dceru rozlobí, že teďka prostě pohrdá někým, kdo jí pomohl v časech nouze a vůbec nebere v potaz to, že ty situace vůbec nejsou vyrovnaný. Princezna teda poslechne, žabáka odnese k sobě do pokoje, položí ho do rohu postele, sama si tam lehne, přikryje se peřinou a žabák začne zase vysírat, že chce spát stejně dobře, jako spí ona, ať ho teda přikryje a vyhrožuje jí, že když to neudělá, tak ji nabonzuje jejímu tátovi. A princezna toho už má prostě dost, žabák je úchyl, ví, že otec se jí stejně nezastane a nějaký rupnou nervy chňapne žábu a mrskne s ní proti zdi. Což ano, je to dost extrémní řešení, jenže jak se ukáže, tak se jí dost vyplatilo, protože v momentě, kdy žabák spadne na zem, není po něm, ale promění se v prince s krásnýma přátelskýma očima, jak je tam napsaný. A král očividně ucítí příležitost, protože ještě ten večer je nechá oddat. To, že se vůbec neznají, protože se doslova potkali včera, je mu jedno. To, že princ, lomeno žabák, princeznu celý večer obtěžoval, je mu taky jedno. Král vidí království, takže svatba je jasná. A očividně měl pro tyhle případy i rární svatební šaty. Takže nový pár je ještě ten večer oddaný. Jakože princ je tam vykreslený jako sympoš, ale podle jeho žabího já teda nevím. A princezna na toho stejně nemá moc co mluvit, protože v téhle době stejně nikoho nezajímalo, jestli se ho chce vzít nebo ne. Princ jí vypráví, jak ho očarovala zlá víla, ale upřímně, co my víme. Možná nebyla zas tak zlá, možná se princ choval jako žabák a jí prostě taky ruply nervy a řekla si, že když má tu moc, tak ji teda využije. A řekl teda princezně, že hnedka zítra pojedou do jeho království. Taky hned za rozbřesku zastavil u hradu kočár, tažený 8 koňmi s pštrosýma perama na hlavě. Vůz řídil králův věrný služebník Heinrich. Já jsem byla trošičku zmatená, protože občas o tom chlapovi z žáby mluvilo jako o princi, občas zase jako o králi, ale pohádka se jmenuje Žabý král, tak ho taky budu brát jako krále, ale v finále to asi jedno. Heinrich byl prý prokletím svého pána tak zarmoucený, že kolem svého srdce musel dát 3 železné pásky. Ne jeden, ne dva, ale 3. Ty mu svíraly srdce, aby mu nepuklo. Z čehož teda můžeme vyvodit hnedka 2 věci. Za prvý, Heinrich byl zázrak medicíny a měl se dát spíš na dráhu lékaře než služebníka, protože očividně dokázal sám sebe odoperovat a ještě si operoval srdce. A druhá věc je, že nejspíš byl gay a dost možná měl crush na svého zaměstnavatele, protože já beru, že ho to mohlo sebrat. Ale okovat si kvůli tomu srdce už mě přijde dost dramatický. Takže když jedou do toho
Nového království, tak žabý král se svojí novou chotí uslyšejí 3 rány. Král se vždycky lekne, že se jim rozbil kočár a Heinrich ho vždycky uklidní, že prostě nic se neděje, že to jenom prasklo to jedno jeho kování. Jakože já chápu, že se lekne na poprvý, možná chápu i na podruhý, ale proč ho to tak vyděsí na potřetí, to fakt nevím. Nicméně mě zajímá, kam se to železo podělo, jestli ho má jako pořád Heinrich v hrudníku, nebo jestli se ho prostě nějak pyrval z hrudi. No a pak teda dojedou do království a žijou klasicky šťastně až do smrti. I když podle mě, vzhledem k tomu, jak se princ choval jako žába, tak spíš ne. Teď se vrhneme i na žabí princeznu. Tady ta verze se rozšířila spíš po východní Evropě, objevuje se v různých variantách, v různých sbírkách pohádek. Většinou začíná tak, že král v některých případech stará selka, což mě těší, protože aspoň někde zůstává postava matky zachovaná. Chce, aby se její nebo jeho 3 synové oženili. A aby toho dosáhli, tak jim král nebo ta selka vytvoří nějaký test, který jim pomůže nevěstu najít. Nebo jakoby pomůže, jo? Ten test totiž většinou spočívá v tom, že každý jeden syn vystřelí jeden šíp a kam ten šíp dopadne, tak tam si ten syn najde svoji nevěstu. Nemusím říkat, že by to nefungovalo a je to jenom nebezpečný. Prostě si jdete po lese a najednou vás zasáhne šíp třeba dozad, takhle by to spíš vypadalo. Ale je to pohádka, takže tady prostě šíp trefí nějaký dům, kde samozřejmě žije svobodná slečna, která má ideální věk na vdávání a protože jsme ve středověku, tak frajer prostě přijde, domluví se s jejíma rodičma a vezme si ji. Takhle se to stane, ale teda jenom u 2 starších synů, ten nejmladší si najde žabu. V jiných verzích pohádky třeba bratři nestřílejí z luku, ale z praku, nebo chodí hledat nevěstu postupně a až když je ten nejstarší ženatej, tak se může vydat hledat svoji nevěstu ten mladší, což teda odráží jenom to, jak dlouho asi probíhalo nějaký chození nebo námluvy. Případně teda princové ještě kácejí stromy a podle směru, kam ten poražený strom dopadne, tím směrem se vydají hledat nevěstu. Aby to ale nastávající nevěsty neměly tak jednoduchý, i když teda vlastně vůbec nemá jednoduchý, tak má pro ně král připravený taky nějaký úkoly, aby ukázali, že jsou dost schopní na to, aby si mohli vzít týpka, který ho vůbec neznají a možná ani nechtějí. Jakože pokud je to ten princ, tak ok, aspoň mají zajištěný nějaký život. Ale jestli jde jenom o čeledína, tak chápu, že třeba nemají tu motivaci, protože vždycky je ta žába v těch úkolech nejlepší. Ty úkoly jsou na bázi domácích prací, který by měla správná nevěsta v té době zvládat. Je to třeba spřádání látek, pečení chleba. Můžete mi říct, jak by mohla žába upíct lepší chleba než selka? Vždyť ani nemá takový ty svaly prostě, aby to těsto pořádně vyhnětla. V některých verzích žába používá magii, což by to vysvětlovalo. Na druhou stranu je to podvod a dost možná čarodějnictví. Jo, to by ve skutečnosti žába neskončila s princem, ale upalena na hranici, protože mi neříkejte, že by to jakoby nikdo nekontroloval. To by byly sami proti sobě. I přesto, že teda žába je nejschopnější, tak prince za svoji nevěstu stydí, protože je to sakra žába, on neví, že z ní bude princezna. A já jsem si skoro jistá, že od svých bratrů dostal totální výsměch, protože oni se našli krásný, i když možná trošku nešikovný slečny, a on si bude brát žábu. A opět ten rodič proti tomu neřekne ani fně, jako jak by asi vypadaly jejich děti, jo? Nebo takhle, logicky by žádný nebyly. Z pohádkové perspektivy by ale být mohly, tam mě už nepřekvapí vůbec nic. A já mám hlavě hnedka několik návrhů, nějaký lidsko-žabí stvůřičky. Moje škodolibý já by se mu taky vysmálo. Nakonec ale teda princ žábou vždycky vyhraje, protože žába se promění v tu nejkrásnější slečnu, pochopitelně. Ty verze se ale hodně liší, přece jenom jde minimálně o 3 národy, který se tady tu pohádku přidávají. A mě asi nejvíc zaujala ta ruská verze, kde šíp nejmladšího prince Ivana spadne přímo do tlamy žáby. A i když byste si možná mysleli, že tu žábu prostě přišpendlí k zemi a ukončí tak její život, tak ne, protože žába ten šíp nejspíš chytí do zubů, který nemá. Je to zakletá princezna Vasilisa Moudrá, která byla nucená 3 roky žít začarovaná v žábu za to, že neposlechla koščeje, což je teda takovej typický záporák spousty ruských příběhů. Její poslední zkouškou, aby si mohla vzít prince, je tanec na královský hostině. Ona teda svlíkne svoji žabí kůži, je z ní princezna a prince nenapadne nic jiného, než v momentě, kdy Vasilisa kůži odloží ji spálit. Jakože proč sakra? To bylo úplně zbytečný, prostě nesahy na cizí věci, je to
takhle jednoduchý. Kdyby to totiž neudělal a byl by trpělivější, tak by Vasilisa byla osvobozena. Ale protože prince pohrk, tak princeznu ztratil. On to ale nevzdává a vydá se jí hledat k babě Jaze. Na tu zapůsobí svým šarmem a hnedka se vlastně vetře k ní do domu, protože se jí napřímo zeptá, proč ho jako nepohostila. Jenže teda baba Jaga je asi ráda, že po nevím jak dlouhý době má nějakou společnost. A tak princi poradí, jak Vasilisu od koště osvobodit a on se teda vydá na dlouhou cestu přes tři další čarodejnice, až Vasilisu skutečně zachrání a ona se stane jeho ženou. Reálně tady je aspoň nějaký čas, kdy si ty dva mladí lidi poznávají a reálně se mě možná žabý princezna líbí víc než žabý princ. Napište mi, co si o tom myslíte vy. Fakt mě zajímá, jestli jste spíš tým žabý princ nebo žabý princezna. A tohle už bude ode mě všechno. Já moc doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak budu ráda za like a odběr. Mějte se krásně, užijte si poslední dny z půlky season a uvidíme se zase příště. Ahoj!